Barbaru v bordel? Vy máte prachy, my máme štětky. Vy to? Tady Henry. Máme problém. Jaký problém? Stavil se za mnou Eddie. Karlo ví o tom kšeftu a poslal Eddieho pro podíl. Kolik? 60 vtáců. Kurva, tolik? A co budeme dělat? Já fakt nevím. Nemáme ani dost na zaplacení Brunovi. Setkáme se v parku, o tomhle nechci mluvit po telefonu. Fajn, hned tam budu. Joe, musíme jít. Co? Proč? Teď, Joe, řeknu ti to po cestě, pojď. Tak jo, holky, až budete, zamkněte za sebou. My máme s Vitem práci. Tak co se sakra děje? Ten telefon, to byl Henry. Karlo nám na ten kšeft přišel. A kurva, víš, že jsme v tom jeli i my? Nemyslím si to. Promluvíme si o tom v autě. Kam jedeme? Do Lincoln Parku. Za Henrym? Jo. Tak jo, co říkal Henry v telefonu? Je v pohodě? Zněl v pohodě, ale Karlo si vzal svůj podíl. Kurva, přesně jak Henry říkal, že udělá, kdyby to zjistil. Jo, ale teď máme problém, protože nemáme ani dost na zaplacení Brunovi. A to prdele, co budeme sakra dělat? Já nevím, třeba na něco přijdeme. Jo, Henry bude vědět, co je potřeba. Henry je v poslední době jiný. Najednou je takovej... Co to? Co se to tu kurva děje? Do prdele, to je Henry. Čím to do něho kurva mlátil? Bouchačka! Tebe bych nechtěl dostat. Dobrý, co? Dřív nebo později tě dostanu. Dřív nebo později tě dostanu. Kdo kurva může udělat něco takovýho, Vito? To jsou naprostý uchyláci. Do prdele. Kdo jen může udělat něco takovýho? A kdo myslíš? Zatraceně, Henry. Podívej se na to, Vito. Kurva, věříš vlastním očím? Prachy jsou taky pryč. Joe, pojď. Musíme vypadnout. O Henryho se postarají policajti. Hej, to je ten starý dědek, co nám prodal Fat Wong. Ze všech způsobů, jak jde někoho zabít. Zatracená kůka vystačila. Ty hajzlové jsou pošahaný, Vito. Všichni chcípnou, kurva, všichni! Chci říct, proč to dělat takhle? A uprostřed parku. Jak jsem říkal, jsou to magoři. Všechny je nesekám na skurvený Kung Pao. Hej, vždyť ani nevíme, kolik jich tam vlastně je. Jo, a mě je to furt. Hej, Henry, je mi fuk, ale chceš taky na prvu dělat. Musíme na to chytřit, jo? Je mi fuk, jak to uděláme, pokud ty kurvy budou mrtví, až budeme hotoví. Tak hele, nejspíš je jich víc než dva. No a, že víc tím skurveně větší sranda to bude. Tebe bych nechtěl nasadit. Nejseš moc silný. Ze všech způsobů, jak jde někoho zabít. Zatracená kůka by stačila. Ty hajzlové jsou pošahaný, Vito. Všichni chcípnou, kurva, všichni! Chci říct, proč to dělat takhle? A uprostřed parku. Jak jsem říkal, jsou to magoři. Všechny je nesekám na skurvený Kung Pao. Hej, vždyť ani nevíme, kolik jich tam vlastně je. Jo, a mě je to fuk. Hej, Henry je mrtvý, to nás chceš taky nechat odělat. Musíme na to chytřit. Jo, jenomže my jsme jenom dva.
A pokud nechceš zavolat Karlovi a říct mu o našem průsedu a požádat ho o nějaký chlapy. A jo, jasně, chápu. Fajn, ale slib mi, že nezačneš dnes v stekle střílet, jak máš ve zvyku. Musíme to udělat chytře, dobře? Nejradši bych toho hajzla rovnou odstřelil. Přibrzdi trochu, ať si nás nevšimne. Ten chlap řídí jak nějaký blbeč. Fajn, ještě si nás nevšimne. Všimne si nás, zpomal! Já vím, vím, taky ho vidím. Proč kurva udělali něco takového? Všimne si nás, zpomal! Dělám, co můžu. Moc se nepřibližuji. Chci toho zmrda sledovat, ať ho můžeme zlikvidovat i s jeho kamarádičkama. Dobrá práce, Vito. Ty debilové nás zavedou přímo k sobě domů. Přibrzdi trochu, ať si nás nevšimne. Já vím, vím, taky ho vidím. Přibrzdi trochu, ať si nás nevšimne. Ten chlap řídí jak nějaký blbeť, ale nic. Teď už víme, kde ho najdeme. Vrazíme tam a seberem ho, než zmizí i s penězma. Počkej, na tohle budeme potřebovat pořádný bouchačky. Můžeme nejdřív zajet k Harrymu, nebo na ty hajzly můžeme vletět hned. Vyber si. Mě líto, pánové, tohle místo jen pro členy. Tady máš svůj členský poplatek. Zatracený, Joe, můžeš mě poslouchat? Ne, nemůžu, teď jsi viděl, co udělali Henrymu. Zatracený, Joe, vidíš, proč rovnou nezazvoníš na ten zatracený gol? SMD, nějak odmyslu, tak jsme ty kurvy, zabij toho buzera, kapane. Vylechací zbavěj, pes! Zabij, jak a zabijem! Tak jak se ti to líbí, co? Pojď, Vito, přesunem se nahoru. Sudy toho chlapa na spodek. Zbývají ještě čtyři ryby. Nahoře, pojďte! Jsi taky pár šikmov, okej. Hej, nech mi taky pár šikmov, okej. Odkud kurva všichni lezou? Tady někde musí být zasranej, to je lež doží. Cítím tady kuchyni. Budem se tam podívat. Fajn, běž první, Vito. Jseš menší cíl. No tak ti teda dík, Kustěho. Hej, říkal jsi, že na to musíme chytře, ne? Správně, Vito. Všechny je pozabijí, do posledního. Proč se obtěžovat? Za 10 minut budeš mít stejně zase hele. Nejseš moc silnej. Je ten zasraný. Někde tady musí být. Jdeme. Sakra, pořád se lezou další a další. Kolik tady těch kurev je? To je fuk. Nábojů mám zatím dost. Hej, nech mi taky pár šikmo, okej. Okay.
Tiše, Vito. Podle se zrovna ty bojíš nadělat trochu randálu. Jejich moc sundáme o hezky tiše. Pěkně. Fajn, teď opatrně prolezem tudy. Už on mrtvej? Jsi hluchej, říkal jsem potichu. Tohle tě naučili. Hej, debilové, kdo vás učil střílet? Nebo později tě dostanu. Řekl bych, že budou mít nějakou dobu zavřeno. Kdyby jsme měli čas, vypálím jim to tady do základu. Ve výtahu jsou další. Jsou jak zasraný šváby. Dobře, ale co když nás někdo pozná, donese se to Karlovi. Proto za sebou nenecháme žádný svědky. Dole budou nejspíš další. Připrav se. Všichni jste mrtví, vy kurvy šikmovoký. Co, vy tady chcete? Co si kurva myslíš, že chceme? Chceme vědět, proč jste zabili našeho přítele. A taky chceme peníze, které jste mu sebrali. Neměl jsem na výběr. Váš přítel byl vládní informátor. O čem to kurva mluvíš? Náš kontakt ve federálním úřadě pro narkotika mi řekl, že jim Henry Tomasino předal informace o naší dohodě. To je skurvená lež! Ty mě chceš namluvit, že Henry byl práskač? Ano, ale už není. To je hovadina. Nedává to smysl. A předpokládám, že jsi taky neměl nic společného s podrazem hned po tom, co jste uzavřeli ten kšeft. Myslíte si, že bych tak hloupě riskoval a zničil si vlastní továrnu? To byl jen další důvod, proč se vás bavit. Od začátku s vámi byly jen problémy. Jo, no tak tví problémy právě skončily, frajere. Kde jsou naše prachy? Už tady nejsou. Cože? Tak kde sakra jsou? To vám nemůžu říct. Pokud nám to neřekneš, rozmažu ti tvůj skurvený žluťácký mozek po celý místnosti. Kdybych vám to řekl, stejně bych byl mrtvý. Fajn, jak chceš. Ty se zbláznil. Co jsi s ním chtěl dělat? Pustit ho? Mohli jsme z něho dostat víc. Mrdat, stejně by nám nic neřekl. Tyhle hajzlové jsou tvrdý. Měli bychom prasknout do bod dřív, než přijdou fízlové. S trochou štěstí bude tohle fungovat na ty zamčené dveře. Kurva, policajt. To prdele, co? Nechceme, jak jsem říkal, žádný svědkové, jdeme. Tu na to. Cílili to, no tak, žádný svědkové. Střílej vy to, no tak, žádný svědkové. Pojď sem, tohle by měla být cesta pryč. Do prdele. Nechap je Magor, musím ho dostat. Rozumíte, Debi? Nechtěl. Policista zasažen, zasažen! Zastřelte tu svíji! Rozumím.
prdele. Ten chlap je magor, musíme ho dostat. Ten rozumí. Nechtěl nasrat. Policista zasažen, zasažen! Zastřelte tu svíji! Rozumím. Ní sebou. Další práce pro hrobaře. Tebe mrtvo, hajzle! Zlý, asi 1,80 m vysoký, černé vlasy, průměrná postava. Tenhle kšeft, to byla skurvená katastrofa. To mi povídej. Henry je mrtvej. Nemáme prachy pro Bruna. Pozabíjeli jsme půlku Tongu. Jestli si budou myslet, že nás poslal Karlo, bude válka. Co jsme v prdeli? Jo. A pokud Karlo zjistí, kdo ho do toho navez? Co když byl Henry fakt práskač? Ani kurva náhodou. Ani to neříkej. Hele, nejdřív seženem prachy pro Bruna. To vyřeší aspoň jeden problém. Ale já už na to dneska seru. Potřebuju drink. Zavolám ti ráno, nějak to vyřešíme. Dobře. Uvidíme se zítra. A vy to, dávej si majzla.